Dobré odpoledne, já teda mám za úkolem představit studii o francouzském zákonu, který se nazývá zákon o povinné bdělosti. A tu studii, kterou budu představovat, zpracovaly dvě neziskové organizace, a to je Přátelé země, což je taková střešní nezisková organizace, která působí skoro po celém světě a byla teda u zrodu vlastně toho celého klimatického hnutí. A druhou tou organizací je Action Aid France, což je organizace, která vlastně pomáhá aktivistům v různých zemích, kteří se angažují v lidskoprávních a environmentálních otázkách a jsou za to nějak perzekuováni, tak tato organizace teda se jim snaží pomoct. Tak a k tomu zákonu samotnému je to v podstatě přelomová věc a já teda v tom svým vystoupení se pokusím vysvětlit, v čem je to tak nové a přelomové. A zároveň je to teda skutečně protiváha tomu, co tady teď zaznělo, protože naopak teda tato smlouva ukládá těm velkým firmám nadnárodním, aby hlídali to, zda se chovají zodpovědně a zda jejich činnost nemá závažné negativní dopady vlastně při všech těch možných oblastech, jednak teda ochrany zaměstnanců, lidských práv i environmentálních problémů. A co je na tom ještě nové, je, že v podstatě tady nejde jenom o tu firmu samotnou, ale i o všechny její součástky a o všechny její dodavatele. Takže vlastně celý ten komplex toho podnikání by tím měl být pokryt. A vlastně prosadit tu smlouvu, o které, ten zákon, o kterém budu mluvit, tak trvalo dohromady 3,5 roku. A kromě teda těch nějakých vyjednávání a návrhů, které byly předtím, ale samotné teda to vyjednávání na půdě francouzského národního shromáždění a senátu trvalo 3,5 roku a vlastně oni tady píšou, jakož to bylo zdlouhavé a komplikované a podobně a zároveň teda jsem si uvědomila, že jako vlastně na české poměr je to tempo víc než expresní v podstatě, protože u nás třeba nějaký zákon změnit, to trvá nejméně 6 let, často i mnohem díl. Takže v tomhle tom se mi zdá ta Francie taková vyspělejší. A já teda jenom řeknu, že nejdřív ten návrh zákona ze strany neziskových organizací byl podán v roce 2013 a potom teda začaly ty lobbystické tlaky, aby zákon nebyl přijat. A díky snaze francouzských zelených se dostal po roce toho, co v tom národním shromáždění ležel na program toho projednávání. A zároveň teda tahle první varianta neprošla, takže potom se objevila vlastně druhá změkčená varianta, kterou navrhlo ministerstvo obchodu, a kterou teda přijelo národní shromáždění, ale odmítl jí senát, ve kterém byla v té době konzervativní většina. A pak se zase vrátí do národního shromáždění a senát teda ji opět redukoval na úplně vlastně minimalistickou variantu. A pak se teda znovu vrátila do národního shromáždění, kde se tam přidali ty plány bdělosti, což je jakýsi centrální dokument tohoto zákona. A senát tu variantu odmítl, ale potom národní shromáždění teda zákon přijalo. A ještě teda konzervativní poslanci se pokusili platnost toho zákona zhatit tím, že teda napadli zákon u ústavního soudu. A nakonec tedy se podařilo, že v březnu 2017 ústavní soud schválil to, že zákon teda je konformní s ústavou, kromě toho, že teda z toho zákona vypustil všechny pokuty, které ty firmy měly dostávat. Takže vlastně platí všechny články toho zákona, ovšem nejsou tam žádné sankce. Já se potom tak k tomu dostanu, že to taky zaslouží zpřesnění. A 27. března, tedy 4 dny po tom verdiktu ústavního soudu, zákon vstoupil v platnost. A vlastně na jakou problematiku ten zákon reaguje? To je to, že v podstatě se za poslední třeba půl století velmi zmnožují ty případy, kdy vidíme nějaké katastrofy třeba pro nějaké ty komunity nebo environmentální katastrofy nebo velmi špatné pracovní podmínky, které se dějí v souvislosti s činností nadnárodních korporací. Ovšem tyto korporace v podstatě říkají, že to jsou jenom nějací dodavatelé a že za to oni
nějak nezodpovídají a že prostě to je nějaká činnost oddělená od té jejich. A to je vlastně kromě toho, že se tím vzdávají jakékoliv odpovědnosti za to, co se děje, tak zároveň je to ale způsob, jakým minimalizují své náklady a maximalizují zisky. Čili tak vlastně typický princip toho outsourcingu. A vlastně tomu celému komplexu se říká korporátní závoj, protože je zjevný, že vlastně i když jsou třeba právnicky oddělené subjekty, tak zároveň jsou ale finančně a organizačně propojeny, takže tam vlastně ta jejich nezávislost je jenom zdánlivá. A občanská společnost v minulosti měla v podstatě, řekněme, dvě možnosti, jak proti těmhle praktikám bojovat. A to byly jednak nějaké ty veřejné kampaně, vlastně medializace těch problémů nebo třeba lobování u politiků, kde vlastně doufali, že ta korporátní firma natolik jako bude dbát o svoji pověst, že se jí nevyplatí třeba to nekalé jednání dělat, protože prostě si řekne, že ta pověst je pro jejich třeba obchod důležitější. A zároveň druhou možností byla snaha o mobilizaci a podporu těch postižených komunit a zaměstnanců, kteří teda se mohli bránit přímo těm praktikám v místě, kde seděli. A korporátní firmy na to samozřejmě reagovaly právě vytvářením takových těch určitých etických kodexů a standardů svojí práce. A to bylo něco vlastně, co mělo takový trochu pokrytecký, řekněme, ten dosah, že vlastně ty společnosti se vlastně obhajují tím, že přece mají ty standardy a že prostě tím to vyřešili, ale zároveň vlastně tu změnu v tom místě, třeba změnu v tom zlepšení pracovních podmínek, to úplně pozorovat nemůžeme. A zároveň teda na dodržování těch svých vlastních kodexů taky dozírají jenom oni sami. A potom také vznikaly různé teda institucionální také ty dobrovolné sady závazků. A to jsou třeba obecné zásady OSN pro obchod a lidská práva a směrnice pro nadnárodní společnosti OECD. Ale nic vlastně z tady toho nikdy nepřineslo žádný jako skutečný efekt v tom. A proto mnohé neziskové organizace po Evropě volají právě potom, aby se zavedla taková opatření, která by skutečně ty korporátní firmy zavazovala k tomu, aby hlídali vlastně etičnost činnosti v celém tom svém korporátním komplexu. A první vlastně, kdo včlenil, první z francouzských politiků, kdo včlenil tento princip do svého volebního programu, byl François Hollande. A v tu chvíli teda se spustil lobbying těch neziskových organizací, který teda nakonec vedl k prosazení toho zákona. V podstatě před téměř rokem k tomu došlo. A samozřejmě ty korporátní firmy, které teda sídlí ve Francii, tak ty měly velkou snahu prosazení toho zákona zastavit. A zejména teda tam byla Francouzská asociace velkých společností a Francouzská asociace zaměstnavatelů. A jak už jsem teda říkala, jim se podařilo ne vlastně zastavit přijetí toho zákona, ale minimálně ten jeho obsah teda rozmělnit prostě tak, že pro ty korporace příznivější, jak už jsem říkala, nejsou tam především ty sankce. A jejich argumenty teda byly postavené hlavně na dezinformacích, potom argumentu, že vlastně je to nějaká jako represe proti ním a nějaká jako snaha je vlastně trestat, když přece nic špatného nedělají. A zároveň, ale to je vlastně falešný argument, protože naopak smysl toho zákona je prevence a teda nikoli trestání ex post. A dalším argumentem je, že vlastně pokud se ty podmínky zpřísní, pouze teda takhle v jedné zemi, tak vlastně najednou jsou francouzské firmy znevýhodněny oproti firmám v jiných státech. A nemůžou teda jako obsát vlastně v té mezinárodní konkurenci. Což teda dá se to vnímat jako určitý doznání, že v podstatě se těch nekalých praktik dopouštějí, když vlastně by to, že se jich nesmí dopouštět, stavilo do nějakého znevýhodněného postavení. Já jsem se teda tady dívala vlastně na ty...
Takže cílem toho zákona je vlastně regulovat činnost francouzských nadnárodních korporací, je to tak? No, v podstatě. Ale vlastně jejich činnost i mimo území Francie? Jo, přesně. A nejenom jejich činnost, ale činnost jejich dodavatelů třeba? Jo, to všechno tam je. Ale já se ještě přímo k těm principům toho zákona se dostanu. Tak jenom bych tady řekla, jaký protiargumenty používali právě ty odpůrce toho zákona. A to je třeba to, že jsou teda zatíženi tou důkazní povinností. Což teda tady vlastně ten argumentář je z roku 2015. A to teda je něco, co možná v té době byla pravda, a dneska už to pravda není, protože naopak to důkazní břímě leží na vlastně na tom žalovateli, jak už je to teda nějaká třetí strana nebo přímo objekt toho jednání. A dalším teda je, že vlastně ta ochrana té jejich vlastní pověsti je ta kontrola a nemusí to být teda ten zákon navíc. A plus teda, že vlastně to sníží atraktivitu Francie v té mezinárodní konkurenci. Však to můžu ten kolo poslat kolovat. Tak a potom ještě k tomu, jak jsem říkala, že v podstatě tam vypadly ty postihy pro ty firmy. Tak je to tak, že původně v podstatě ty pokuty měly být do výše méně než 0,1% obratu těch firm, což je samozřejmě jako tobě pravděpodobně nějak nezranilo. Ale zároveň teda ty pokuty měly být vypláceny francouzskému státu a nikoli obětem. Takže ty postihy měly být malé, nakonec teda v tomhle ohledu nejsou žádné, ale zároveň mají oběti toho nekalého jednání, čili teda nějaké ty místní komunity, které jsou zasaženy právě třeba těma změnama životního prostředí v důsledku činnosti té korporace nebo zaměstnanci, tak mají právo vlastně žalovat tu korporaci v občanskoprávním sporu. A to teda i v případě, že to nejsou Francouzi, ale skutečně oběti ze zahraničí. A tam můžou vlastně vysoudit odškodnění. Takže v tomto tam ta obrana zůstává. A v podstatě ten zákon už teď je skoro rok v platnosti, ale až v letošním roce ty korporátní firmy budou vytvářet své plány bdělosti a nějaké ty skutečné spory založené na tomto zákoně jsou možné očekávat až v roce 2019. Tak, a jak už jsem teda říkala, vlastně centrem toho zákona jsou ty plány bdělosti, které by každá ta korporátní firma tím zákonem vlastně zasažená, což jsou firmy, které mají více než 5 000 zaměstnanců ve Francii anebo více než 10 000 zaměstnanců celosvětově. Měla vypracovat ten plán, kde identifikuje jinak všechny rizika spojená s tou svojí činností v celé té síti těch různých poboček, dceřiných firm, subdodavatelů a dodavatelů. A do vypracování toho plánu by měly být tedy zahrnuty různé strany, které do toho mají co mluvit. Takže určitě i třeba zástupci těch subdodavatelů a rovněž odborové organizace, což je dost důležité. A ideálně by to třeba měly být i ty neziskové organizace, třeba ekologické, ale do toho je asi nikdo nemůže nutit. A vlastně tyto firmy, které to musí vypracovat, tak to už vlastně těch 5 000 nebo 10 000 zaměstnanců v zahraničí, tak to je vlastně poměrně vysoký práh. Takže se vlastně dostáváme k tomu, že různé firmy, které by to právě potřebovaly, jako je ten těžební a textilní průmysl, tak pod působnost toho zákona nespadají. Takže to už je jedna vlastně první nevýhoda, kterou musíme říct, že se to nevztahuje na všechny firmy, na které by se to vztahovat mělo v ideálním případě. Co je ale velmi pozitivní na tom zákoně, to je, že se týká všech oblastí podnikání a pokrývá vážné narušování lidských práv a základních svobod, zdraví, bezpečnosti osob a životního prostředí. Takže to jsou prostě všechny ty oblasti, kde může docházet k tomu porušování práv. Takže by to mělo pokrývat všechny ty rizika, na která myslíme. Potom, to je ten hlavní průlomový princip, který teda už teď padla otázka. Skutečně se to týká nejenom té samotné firmy, mateřské nebo outsourcující, ale také jejich poboček a dceřiných společností a všech subdodavatelů a dodavatelů. A to jak ve Francii, tak v zahraničí. Takže skutečně ta firma musí pokrýt úplně celou tu komplexní síť té svojí činnosti až po toho posledního sběratele banánů, abych tak řekla. Ale zároveň třeba mě přijde docela vlastně škoda, že tam nějak nejsou zohledněni konzumenti třeba. Že to týká jenom vlastně toho výrobního řetězce, ale nikoli pak třeba toho spotřebitelského.
A další velkou výhodou toho zákona je, že tím žalovatelem, vlastně navrhovatelem toho podání k soudu mohou být nejenom ty samotné oběti, a to i oběti ze zahraničí, ale zároveň neziskové organizace a odborové svazy. Takže tady třeba se nemusí jít to, že by ta organizace třeba musela přesvědčovat ty oběti, aby se obrátili na soud, ale může to udělat sama. A další výhodou obrovskou je, že na ten soud se lze obrátit i preventivně. Čili když identifikujeme, že tam někde ta škoda hrozí, tak už můžeme třeba říct, že tahle firma to nemá v tom svém plánu bdělosti, přitom je to velice reálné riziko a podobně. Takže ten preventivní charakter je, bych řekla, vlastně skoro ta největší výhoda, že můžeme vlastně vůbec předejít tomu, aby se ty škody staly. Ale zase nevýhodou je, že to důkazní břemeno zůstává na navrhovateli toho zákona. Čili třeba pak ty oběti, které jsou vždycky v tom, řekněme, slabším postavení, jsou nuceny vlastně dokazovat to jednání. Ale zase tady je ta logika, vlastně, že nikdy vlastně nikdo nemůže dokázat, že něco nedělal, vždycky jenom, že něco dělal. Takže potom vlastně je pravda, že aby vlastně ta společnost musela vyvracet, že něco neudělala, to by možná vlastně nikdy se nedalo úplně vyvrátit. Tak. A ty společnosti jsou teda vázány k mapování rizik, nastavování procesu pravidelného hodnocení stavu dceřiných společností a u dodavatelů a subdodavatelů a přijetí vhodných opatření ke zmínění závažných rizik a porušování práv a dále vytváření mechanismu interních informátorů k získávání informací o potenciálních a skutečných nebezpečích. Tyto kroky je rovněž povinné monitorovat a vyhodnocovat. Výhodou je, že tato opatření mají preventivní účinek a společnost mají zavádění opatření i vyhodnocování jako povinnost. My tady vidíme tu komplexnost, že vlastně to společnost se nemůže nějak obcházet, protože skutečně všechny ty kroky toho, jak musí monitorovat a že musí přijímat ty opatření, aby k těm rizikům předešla, jsou tam pojmenované, včetně toho, že musí vytvářet ten systém, jak vlastně třeba zejména zaměstnanci těch různých částí té firmy musí mít tu možnost reportovat třeba ty porušení těch práv. Tak i to všechno teda je hodně vlastně takový systematický krok toho zákona. Ale zároveň teda jediná možnost, jak vynucovat dodržování, je to, že vlastně bude nějaká ta žaloba k tomu soudu. A pokud teda soud se zná, že tam něco není dodržováno, něco není v pořádku, tak bude vlastně vyzývat tu firmu, aby začala dodržovat, uloží to jako povinnost. Ale teda nějaká jiná možnost postihu tam není, jenom prostě ten soud to může ukládat jako povinnost a vyzývat ke splnění té povinnosti. Ale pak už vlastně jediný to, co by mohli udělat, jedno se může stát, je to, že ty oběti se obrátí na soud a budou chtít odškodnění. A není taky možnost teda převést ten případ pod trestní právo. Protože v podstatě to, o čem si bavíme, to je obchodní právo. Pak to teda může zasahovat i do toho občanského práva, ale zároveň v trestním právu to vlastně nikdy být nemůže. Tak a ta studie, kterou vám tady představuju, tak obsahuje i 3 různé případy možné aplikace tohoto zákona. A tak já vám ji tak ve stručnosti představím. Jedna která jde o plán společnosti Total, což je vlastně taková těžařská společnost. Určitě všichni znáte ty čerpací stanice, které vlastně mají plán, že jednu velkou francouzskou rafinérii na ropu přestaví na biorafinérii, kde vlastně budou vyrábět to palivo přímo z palmového oleje. Z palmového oleje. Všem to znamená ničení, to je skutečně chtěla. No, velmi správně. Je to tak, že vlastně tím hlavním, vlastně jednak problém je, že v současnosti na té rafinérii pracuje 450 zaměstnanců a když by tam byla ta biorafinérie, tak jich bude potřeba pouze 250, takže teda přijdou o práci. A zároveň teda, jak víme, tak palmový olej, zejména v Malajzii a v Indonésii, vede vlastně k obrovským ekologickým škodám, protože je to odlesňování a vysoušení rašelinišť, což se děje kvůli tomu, aby vlastně tam na těch místech mohly vzniknout ty plantáže palmy olejné, tak je teda velmi
prostě špatné pro ty dvě země a zároveň to vede ke zvyšování produkce skleníkových plynů, což je vlastně hlavní příčina klimatických změn. A odhaduje se, že teda emise, které jsou potřeba k tomu, aby vznikla ta bionafta tím způsobem, jak to chce dělat ta firma Total na té biorafinérii, tak to spotřebuje až vlastně ty emise těch skleníkových plynů jsou trojnásobné oproti využívání fosilních paliv za dodání stejného množství energie. Takže je zjevné, že to je teda nehospodárné. A společnost Total se snaží tyto obavy rozptýlit tím, že se zavázala k tomu, že bude kupovat pouze palmový olej s certifikací Evropské unie a od producentů, které jsou členy kulatého stolu o udržitelném palmovém oleji. Ale problémem je, že teda ta certifikace Evropské unie už není adekvátní a tady ten Evropský stůl o udržitelném palmovém oleji zase vlastně sdružuje právě ty olejáře. Takže oni vlastně můžou tu certifikaci nastavit tak, jak jim to vyhovuje a vlastně potom vlastně třeba pro ty nákupčí to vypadá dobře, že tam je ta certifikace, že mají k tomu tu důvěru, ale zároveň teda reálně tady ten certifikovaný palmový olej je vlastně stejně škodlivý jako ten necertifikovaný. Není by ho nafta z palmového oleje už na evropské úrovni zakázaná? No, ano. Jako ono už nebyl podporováno. Jo, ale jakože to přímo Evropská unie zakazuje, že na to dává, že nám jsou na to ty dotace. Před časem Evropské unie padlo rozhodnutí, že bude konec biopalivy první generace a bude se zohledňovat právě ta produkce skleníkových plynů při výrobě toho biopaliva. Ale musí tam být nějaký minimální koeficient opravdu úspory skleníkových plynů. Dokonce máme vyjednanou kvůli Babišovi zvláštní výjimku na řepku. Není ta podpora, kdyby řepky měla skončit. Ale není to právě to, že končí ta podpora, ale ne, že se jako zakazuje ta výroba? To nevím. Jo, já právě si myslím, že to se stahuje právě k tomu, jako co vlastně se bude jako podporovat těma dotacema a ne přímo, že by se to jako nesmělo. Tam ještě jeden prvek, že povinnost určitýho procenta biosložek, a i kdyby ta podpora nebyla, tak možná by se tenhle ten palmový olej počítal do těch biosložek. Právě, že nepočítá. Ne, palmový olej by vybuté, pravdě zakázaný, jako by pro tohleto, pro tu podporu. Zakázaný, to je jiná. A pro Česko máme zvlášť vyjednanou výjimku, že ještě můžeme nějakou podporovat řepku. Jinak na řepka vyžaduje. Každopádně teda ten argument autorů té studie je, že vlastně v rámci té povinné bdělosti by rozhodně společnost Total měla od tohoto plánu ustoupit, protože je teda negativní pro životní prostředí i vlastně pro ty zaměstnance. A tenhle ten plán bdělosti by si vypracoval ten Total? No. To je jako představa nějakých těch neziskových organizací to... o tom, že takovýhle plán bdělosti měl. Jo, budeme diskutovat ještě potom. Samozřejmě jako ten zákon určitě není dokonalý. Je to prostě nějaká výslednice právě snahy těch neziskových organizací a toho lobbystického tlaku těch korporátních firm. Ale jako o dopadech reálných potom se můžeme bavit určitě v diskuzi. Neargumentoval ten Total ještě využitím druhotně toho palmového oleje, jakoby Rius? Tak o tom nevím, že by takhle argumentoval. Pak další případ je Société Générale, což, jak to možná znáte, že to je vlastně taková obrovská jako bankovní asociace. Majitel komerční banky. Majitel komerční banky, přesně tak. A oni v podstatě mají různé ty investiční projekty a jedním z nich je snaha o vlastně postavení exportního terminálu na skapalněný zemní olej, skapalněný zemní plyn v Rio Grande v jižním Texasu. A v podstatě tady ten problém je v tom, že ten břidlicový plyn v podobě skapalněného zemního plynu má obrovskou ekologickou stopu, protože ten jinak uniká metan a jednak obrovské množství energie je potřeba ke schlazení a přepravě toho plynu vlastně na ten terminál. Takže je to ekologicky náročnější než uhlí a zároveň teda, když se staví tady ty terminály, tak je to vlastně pobíčka k dalšímu rozšiřování těžby. A zároveň je zajímavý, že vlastně ta banka vlastně tento projekt má právě mezi těmi svými ekologickými projekty, že to vlastně řadí jako vlastně k podpoře té jako nízkoenergetické ekonomiky a zelené ekonomiky, tak tohle je vlastně součást jejich strategie, i když je to vlastně reálně úplně opačné. A tam ještě hrozí velký dopad na tu místní komunitu, protože se uvolňují spodní znečiště se ovzduší v oblasti tady těch terminálů.
takže to škodí zdraví těm lidem, co tam bydlí. A tam bydlí zejména Hispánci a Latinoameričani. A zároveň je tam kvůli těmto terminálům obrovské riziko výbuchu metanu. Znásobené ještě tím, že tam vlastně v blízkosti mají vzniknout další dva ty terminály, které budou menší a které sponzoruje jiná francouzská banka BNP. A takže to už je teda riziko pro ty obyvatele, riziko, vlastně dvě ekologická rizika, která jsem pojmenovala, a ještě třetí je hrozba pro tu místní komunitu. Vlastně to jsou ty původní obyvatele, kteří žijí hlavně z rybolovu a turismu. A ve chvíli, kdy tam teda dojde vlastně k tomu, že se změní ta krajina, že tam místo prostě přírody budou tady ty exportní terminály, a zároveň teda se tam tím znečistí to životní prostředí, tak oni vlastně přijdou jako svůj přirozený zdroj obživy. A tento případ není tak jednoduchý jako ten případ, který jsem pojmenovala předtím, protože tam vlastně šlo o ten řetězec dodavatelů. Ještě toho je v podstatě investiční projekt té banky, takže vlastně ten exportní terminál by v žádném smyslu vlastně nebyl dodavatelem té banky. A je teda otázka, jestli ten zákon na to aplikovat lze. Ale oni se teda domnívají, že v souladu s tím, že banky, podobně jako ty jiné korporátní firmy, se snažily v minulosti právě udělat ty různé etické kodexy a řídí se takzvanými rovinkovými principy, což jsou právě tady ty kodexy, ale už teda závazné pro ty banky, co to podepíšou, tak by vlastně se ten zákon měl vykládat tak, že se na ně vztahuje. I na tady ty vlastně případy těch investičních projektů. A třetím případem, vlastně, o kterém můžeme mluvit, jsou supermarkety, které vlastně na tom evropském trhu s potravinami mají obrovskou moc, protože celoevropský je 50% tržeb z prodeje potravin rozdělen mezi 10 maloobchodních řetězců. A ve Francii je to dokonce tak, že 6 řetězců ovládá 90% trhu. A na základě vlastně tady toho obrovského podílu můžeme říci, že vlastně mají takovou moc, že můžou určovat vlastně podmínky toho trhu, podmínky pro ty dodavatele. A zároveň výzkumy, které realizovaly tady ty dvě neziskové organizace, zjistili, že na těch plantážích z banány v Ekvádoru jsou velmi špatné pracovní podmínky. Například v tom, že teda dělníci si nevydělají ani tolik peněz, aby to pokrylo jejich životní náklady a jsou vlastně placeni od počtu sklizených banánů, a aby vůbec dostali minimální mzdu, tak musí vlastně pracovat dlouhé hodiny přes čas. Zároveň teda musí vdychovat pesticidy, protože vlastně, aby oni urychlili tu výrobu, tak krátce třeba po tom, co dojde tak ošetření těch banánovinků pesticidy, tak oni už zase musí tam pracovat, takže jim to škodí na zdraví. Mají potom problémy třeba s plícema, s trávicím traktem a podobně. A zároveň teda bylo zjištěna diskriminace žen v platech, protože ty pracují v těch balírnách a mají o třetiny nižší mzdy než muži. A zároveň jsou tam potlačována odborová práva, protože teda ty plantážníci nějak neumožní to, aby tam skutečně fungovaly odborové organizace. A když se někteří dělníci začnou snažit o to, aby založili odbory, tak vlastně je ten zaměstnavatel propustí a oni se potom odstaví na černé listině a už nikdo další třeba v té oblasti pak nechce zaměstnat. Tak a na tady to by taky se v nejlepším případě měl ten zákon o povinné bílosti vztahovat. Čili třeba by bylo potřeba, aby každá vlastně ta plantáž byla označená tím, třeba přesně jako pro jaký obchodní řetězec ty banány jsou, a pak by třeba ty pracovníci vlastně se mohli rovnou obracet přímo na tu firmu. Takže to všechno je vlastně ještě v rovině teorie, nějakých těch jako případů do budoucna, ale zatím vlastně nějak ty firmy tím postiženy nebyly. A ještě teda na závěr toho je potřeba říct, že podobné diskuze, jako dejme tomu byla ta diskuze ve Francii a snahy o podobnou legislativní úpravu, jsou i v jiných zemích.
zejména teda v Evropě, ale nikdy nebyla přijata jako vlastně tak radikální, a o té radikalitě teda můžeme ještě mluvit, ale vlastně taková legislativa, která by šla tak daleko jako ta francouzská. A zároveň je to inspirace teď pro OSN, protože od roku 2015 vyjednává o možnosti zavedení závazné úmluvy pro korporátní firmy s ohledem na lidská práva, která by teda byla závazná pro všechny země sdružené v OSN. A je to proto, že ty volné standardy se zatím neosvědčily, že většinou hodně rychle zastarávají a úplně jako nepojmenovávají ty reálné problémy, a zároveň to, že někdo nedodržuje, není nijak postižitelné. Takže od této jako snahy o tu dobrovolnost se už přistupuje k tomu, že dokud to nebude jako skutečně regulováno závazně, tak že to nikdy nebude účinné. A teď tedy jedna otevřená mezivládní pracovní skupina, která se sešla už třikrát, a Evropská unie původně vlastně se k tomuto moc připojovat nechtěla, ale po tlaku občanské společnosti už nyní taky participuje na vzniku této dohody. A na závěr teda řeknu jenom principy, které prosazuje vlastně občanská společnost, kde prezentováte takými neziskovými organizacemi ekologickými, na to, jak by teda taková úmluva, která by skutečně byla účinná, měla vypadat. A to je jedna, která by měla být komplexní a musí chránit všechny druhy práv, což už je třeba něco, co jsme viděli u toho francouzského zákona. Dále se má soustředit na nadnárodní firmy a jejich dodavatelské řetězce, což je asi pochopitelné, protože ty vlastně mají ty problémy v tom největším měřítku. A zároveň já si myslím, že právě by se měli soustředit jako i na ty menší firmy, protože tam ty problémy můžou být, tak jenom prostě nejsou tolik vidět. Dále zajistit obětem přístup ke spravedlnosti a odškodnění, to je asi pochopitelné. Potom zavést efektivní mechanismy vymahatelnosti, to si teda myslím, že bude asi pak ten největší oříšek. A smlouva by měla být nadřazená obchodním a investičním dohodám, což vlastně, kdyby se o tom uzavřeli takový smlouvy právě, jak jste popisoval vy, souboj. No, tak by to soubojovalo, ale ideálně tak, kdyby to bylo skutečně nadřazeno, bylo by to zřejmě tak řečeno. A další věc, která asi bude docela kontroverzní, je, že korporace by do obsahu úmluvy neměly mít možnost mluvit. Naopak teda, že by se měly zapojit ta občanská společnost, oběti třeba nějakých předchozích činností korporací, ovšem nikoli ty korporace samotné, což je něco, na co pravděpodobně oni teda nebudou chtít přistoupit, ale můžeme o tom diskutovat, jestli by se měly nebo neměly zapojit. Tak a to je teda z mé strany všechno. Děkuju za pozornost.